Inspektor Bublansky měl náladu pod psa, když se těsně před sedmou setkal na parkovišti před nemocnicí se Sonio Modigovou. Blomkvist mu zavolal a vzbudil ho. Vtřebání veškerých podrobností mu činilo poněkud potíže, ale posléze pochopil, že Miriam Wu byla unesena a že Paolo Roberto únosce zmlátil. Po podrobném průzkumu boxerova obličeje ale nebylo tak úplně jasné, kdo koho vlastně zmlátil. Podle názoru Bublanského se vyšetřování případu Salanderová kvůli nočním událostem dostalo na zcela novou úroveň komplikovanosti. Zdálo se, že v tom pitomém příběhu není vůbec nic normální. Nakonec Modigová vyslovila první relevantní otázku: Jak se do věci zapletl Paolo Roberto? Jsem dobrý kamarád Lisbet Salanderové. Bublansky a Modigová na sebe pochybovačně pohledli. A odkud ji znáte? Boxovala se mnou při tréninku. Bublanského pohled ulpěl kdesi na stěně za Paulem Robertem. Modigová se nevhodně zahyněla. Policisté si postupně zaznamenali všechny údaje. Rád bych zdůraznil několik věcí, řekl suše Mikál Blomqvist. Všichni na něj pohledli. Takže za prvém, Popis řidiče dodávky odpovídá popisu osoby, který jsem uvedl v souvislosti s přepadením Lisbeth Salanderové na úplně stejném místě na Loňské ulici. Velký blondětý chlapík s ohonem a pivním pupkem. Je to jasné? Bublansky přikývl. Za druhé. Cílem únosu bylo přinutit Miriamvu, aby prozradila místo, kde se skrývá Lisbeth Salanderová. Takže ti dva blondáci šli po Lisbeth při nejmenším týden předtím, než došlo k vraždám. Chápete? Modigová přikývla. Za třetí, pokud v tomhle příběhu existuje více aktérů, není Salanderová žádný osamělý maniak, jak jste ji líčili. Bublansky ani Modigová na to nic neřekli. A žádný z těch chlapů pravděpodobně není členem lesbické satanistické skupiny. Modigová stáhla ústa. A nakonec za čtvrté. Domnívám se, že celá ta záležitost souvisí s mužem jménem Zala. Tak Svensson se na něj v posledních týdnech zaměřil. Veškeré relevantní informace jsou v jeho počítači. Svensson ho dával do souvislosti s vraždou jedné prostitutky, která se jmenovala Irina Petrova. Podle pitevního protokolu byla dívka vystavena hrubému násilí, tak hrubému, že při nejmenším tři utrpěná zranění byla smrtelná. Pokud jde o vražedný nástroj, vyjadřuje se pitevní protokol poněkud neurčitě, ale její zranění jsou velice podobná těm, která mají Miriam Vu a Paolo Roberto. V tom případě by byla vražedným nástrojem pěst blondatého obra. Pozorně si ji prohlížel a srovnával dívku před sebou s Lisbet, kterou si pamatoval. Změnila se. Byla upravená a pěkně oblečená. Vyndala si ten kroužek zertu a... hm, vytetovaná vosa z krku taky zmizela. Vypadala dospěle. Palmgren se poprvé po mnoha týdnech zasmál. Znělo to jako záchvat kašle. Lisbetin úsměv se ještě více skřivel a najednou jí naplnila vřelost, jakou už dlouho nepocítila. Vedeš ty dobře. Palmgren ukázal na její oblečení. Lisbet přikývla. Vede se mi výborně. Máš nového poručníka? Viděl, jak se zakabonila sevřela rty. Pohledla na něj s upřímným výrazem. Je v pohodě. Dokážu si s ním poradit. Palmgren svraštil obočí a vrhl na ní tázavý pohled. Lisbeth se rozledla po jídelně a změnila téma. Jak dlouho tady už jste? Palmgren nebyl na hlavu padlý. Prodělal sice mozkovou mrtvici a těžko mluvil a koordinoval pohyby. Chápal však stále stejně dobře a svým radarem v Lizbetině hlase i hned zaznamenal falešný tón. Za všechna ta léta, co jí znal, došel k poznání, že mu nikdy přímo nelhala. Jen mu pokaždé neřekla všechno, co měla na srdci. Její způsob lhaní spočíval v tom, že se snažila odvést pozornost k něčemu jinému. S jejím novým poručníkem zjevně nebylo něco v pořádku, což Palmgren nepřekvapilo. Najednou pocítil velikou lítost. Kolikrát jen měl v úmyslu spojit se se svým kolegou Nilsem Bjurmanem a zjistit, jak si Lisbeth vede, ale neudělal to. A proč nezrušil její nespůsobilost k právním úkonům, dokud byl ještě při síle? Věděl proč. Sobecky s ní chtěl nadále zůstat v kontaktu.